Takže nazdárek lidi, tady je Dudlak a chci vás přivítat u dnešního streamu ze hry The Outworld. A máme tady Eli, máme tady Felixe, to jsou ti dva, co tady se mnou teď jsou. Dostupné body. Já si pamatuju, že jsem k něčemu šel, ale vůbec nevím k čemu. Tady lež. Zakódované automaty útočí normální rychlostí. To mám brát jako jak? OK, berem. Nevím sice přesně, co to znamená, ale beru to. Fajn. Máme tu nějaký výhody. Jo, moje výhody, super. Osamělý mistr, když máš vyskoušet žádné má společníky. Tiché zvaný způsoby větší poškození je považována za tichou, pokud její dosah hluku 2,5 metru nebo méně. To vůbec nevím, co to znamená. Prodavač hadího oleje? Umí přesvědčit prodavače, aby si zakoupil více bytů, než by měl. Vítám tě, Michale, čaudlo, tak co jaký byl Groot, takovej baby byl. Hele, Groot byl úplně suprovej, jenom včera měl Discord nějaký problém, protože hned ve chvíli, kdy jsem ti na to odpovídal, jakože byl super, že to je jako strašně hustý, tak se mi to najednou začalo psát červeně. A úplně si říkám, ty vole, co je jako tohleto za blbost jako? Tak jsem se ptal kámoše, který přes Discord je trošku lepší a on říkal, no někdo si tě bloknul. Říkám, ty vole, že by si mě bloknul, to je nějaký divný. Vítám tě, Ouksy, vítám tě. A úplně si říkám, to přece není možný. Tak jsem se snažil rychle lognout na ten Epic účet na Fortnite, že ti napíšu. Mezitím si ty z toho Fortniteu odešel, takže jsi byl zase offline a teď já ti neměl jak napsat. Protože říkám, no to je úplně hrozně divný, prostě ty jsi mě bloknul a teď vlastně, že jsi si mě nějakým způsobem bloknul, vůbec nevím, proč bys to udělal a tak dále. No honil se mi hlavou hromada, to není jenom mobilem, to byl fakt jako Discord, protože hned na to psal vlastně ten kámoš Sokol, že i on mě psal a jestli jsem si ho náhodou nebloknul, úplně říkám, wow, prostě hustý. Ne, Discord měl včera nějaký problém a psalo se prostě neodesílali zprávy. Jdu skládat svou první židli k PC, co jsem kdy koupil. No tak to gratuluju, co jsi skoupil, Ouksy, za židli? To by mě celkem zajímalo. No, jako včera měl Discord trošičku problém. Dobře, já se tady mohu... Hmotnost spotřebního materiálu. Zajímavý, to bychom možná mohli. Obnovení část zdraví, kdykoliv zabiješ nepřítel. No, to bych mohl. To by se mi možná... A jo, to si berem. Tak. Eli, co ty, Eli? Ty máš tu zbraň, to si pamatuju, to jsem ti dával. A potom máš lehkou útočnou pušku. Těžkou jsme nechali Felixovi, ano. On má Hammersmitha. Granátomet mu nedám. A má tady nějakou Poison Chapel, jo, to ti necháme. Co ty máš? Hele, perky. Zvýší vlastně, když je... Přesvědčování, OK. Záluny, sníží míru, ne, já chci zvýšit míru ohrožení, ano, ale já bych jim měl dát nějaké, musím se jít učit na geografii a pak mám hudebku, tak čau, jasně, já jsem zeměpis strašně nesnášel, takže soucítím s tebou. Michale, soucítím s tebou, nicméně pěkně se uč, potom si užij hudební výchovu a třeba zkoukni potom tenhle ten díl ze záznamu, budu moc rád. Olizovač. Bot. Felix způsobuje bonusové poškození cílům, které trpí chorobou. No dobře. Zvýší poškození spojené tímto společným při použití zbraní pro boj zblízka. No nevím. Zvýší základní hodnotu zbraní tohoto společníka. To bychom mohli. Zvýší poškození působení toho společníka při použití dalekonosných zbraní. Jelikož on má Hammersmitha. Přijmout Hammersmitha, který je... Asi na dálku. Těžko říct, ale asi na dálku. Trux GX, počkej. Já se hned na tu židli podívám. Mě to totiž zajímá. Já jsem si kupoval nejlevnější kolečkovou židli s nějakým polstrováním v IKEA asi za 12 nebo 16, nebo nevím, jestli byla nejlevnější. Jako nejlevnější zase ne, stála asi 1600. A já jsem s ní naprosto spokojený. Jo, tak to budeš mít pěknou židli, to gratuluju. To budeš mít pěknou židli. Já něco takového určitě plánuju, ale až někdy hodně vzdáleně.
Což znamená, já bych, počkej, tohle chci, dám mu zbroj, protože minule to trošičku nedodělali. Vaší společně nepřátelům skoro bonus. Pokud je Felix ve straně, způsobuje vy a vaši společníci nepřátelům z korporace bonusové poškození. To vůbec nechápu tohleto. Tento společník mnohem rychleji vyměňuje zbraně a dobíjí. Zajímavý. Zvyší poškození způsobuje schopnosti tohoto společníka. Moc nepoužívám. Šance na okamžité obnovení cooldown schopnosti od toho společníka, když vede jsou dobře. Tak dáme tohle. A nemáme žádné výhody, takže tohleto přijmem. Tady ta byla teda za 4800 a k ní zdarma sluchátka, myš a podložka. No hele, tak to nebe, to je úplně superový. Nicméně, chtělo by to dát nějakou těžkou zbroj. On nemá prakticky, i když zdroj 20 není zas tak málo, tady 27. Hele, dáme ti tohle, má to větší zdroj, tady 27. Bude sice vypadat jak trošku okurka, ale dobrý. A co se týče Ellie, co ty máš? Určitě chci tohle, aby si měla, určitě chci... Myslím si, že ty seš docela dost často na blízko, ale já dáme ti taky zbroj. A co ty máš? Když Ellie je ve straně každé poškození, které by tě zabilo, tím místo toho vyléčí malé nosí zdraví. Tento efekt má dlouhý cooldown. Zajímavý. To si dáme tohleto. To je zajímavý. Ta medička vypadá celkem dobře. Když je množství získaného inhalátor, super. Tvůj pohotovostní lékařský inhalátor je více léčí, když máš nízké zdraví, super. Nicméně Ellie dáme taky nějaký armor, ona má 25, má celkem dobrý armor. Nicméně dáme jí cylindra, bude chodit s cylindrem. Tada! Jo, dopřál jsem si teda, teď sedím u PC moc dlouho, jsem z toho celkem rozláman. Ale naprosto to chápu jako ono fakt jako ta židle a nějaká ta jakoby podpora. Jako já mám taky židli, která se jako samozřejmě lehce zaklání. A hele, je to úplně super. Je to důležitý mít něco pod sebe, že já si pamatuju, že já jsem jako malej měl židli jako normální a ten sedák se později tak jako prosezel a já jsem seděl vlastně na těch šroubech, bylo to opravdu velice nepříjemné. Nicméně já jsem trošičku pozapomněl, co jsem přesně tady dělal. Což znamená, co je tohle? Vražda na... Tohle to vůbec neznám, ok, dobrý. Pilulky vážně, a jo jasně, už si vzpomínám, to jsou ty pilulky. Zbraně prázdnoty, vůbec nevím, co tohle to je. Kriminální zítře, pilulky vážně. Myslím si, že teď v tuto chvíli musíme získat nějaký ty pilulky vážně. To byla vlastně ta nejdivnější konverzace, co jsem tady kdy měl. Odteď jsem seděl na klasické Ne, neříkej mi, že jsi seděl na dřevěný Ježiši Kriste. To musí být hodně rozlámaný teda. Nicméně tahle mapa je celkem velká. A máme tu nějak... Ano, tady jsou rodinná záležitost a prázdný muž. OK, dobře. Mám tady ještě... Aha, tyšmarja, tady toho mám, podívejte se. Radio Free Monarch, takže se podíváme hned za mnou. Je tady nějaká budova, tady. A když se dostanu dovnitř, tak je tam nějaký Radio Monarch. Takže se tam jdem podívat. Prezident, anebo... No ano, první den na nic. Super. Tak to bychom děli. Já to přejdu. Děkuji. Dík. If you plan on sitting through Nyoka's stories, you might could use a few. I could use a few and telling them myself. Now what can I do for you? Not since Amber Heights. These days we have more leaving than coming. Off to join the iconoclasts or some such. Že má to bude zase to. But it had a fancy ring to it. Name's the first advertising anyone sees, after all. No tak samozřejmě. Nope. But a man can dream. To je dobrá, tohle to je velice dobrá ta. Anyone who spends any amount of time in this bar is bound to get to know Nyoka. Velice dobré přemýšlení. Here so often herself. And I don't mean that unkindly. Anyone who's rid us of as many beasts as you have is entitled to a few drinks. Something else I can do for you? To bylo jako na mě? OK, tak tohle nebyl
Ještě to může být tenhle. Watch your Ne. step if you venture outside the Počkej, walls. nej to tohle? Prodejní automat. Prodejní automat mu prodává spoustu věcí. Můžu mu něco prodat já? Já tady toho mám tak strašně moc. Počkej. Zbraně. Ultimátum. To ultimátum není špatné. A tohle to prodám. Počkej. Jak se to prodává? Prodej Ečko. Revolver za 314 DPS. Prodej 350. Lehká pistole, tak to můžu prodat. Tohle to není moje zbraň. Počkej. Počkej. Ne. Aha, já to mám dvakrát. OK, dobře. Já jen doufám, že... ne, to je reputace, inventář. Ne, to je moje, 19. OK, já jsem se trošičku lek, abych si náhodou neprodal svoji superovou zbraň. Nekoupím, prodej, už jsem... Ježišmarja. Tohle můžu prodat. Máme tu nějaký armory, tohle to všechno taky prodáme. Lékařský materiál, já fakt nevím, k čemu tohle to všechno je. K čemu to kdy budu potřebovat, já fakt nevím. Mám tu nějakou hromadu, to bychom se možná mohli podívat na nějaký vylepšení zbraní, ale já jsem možná na to koukal. To si tu nechám, to je spotřební materiál, to potřebuji. A tohle by měl být jakoby junk, veteš. Což znamená Z jako prodat veteš. Tak máme, nevím kolik máme kreditu. Ale něco... Tak s tebou? Ne, tady jsem si taky pokecat. Sakra! Rádio Film Monarch. OK, ono to je úplně tam na druhý. Jo, počkej, s tebou! Ona chce po mně ty pilulky. Good news? Bad news? Good news, bad news, All no. of the above? Ta je dobře mimo. OK, já jí musím fakt najít ty pilulky. OK, dobře. V tom případě, když musíme najít pilulky... Ježišmarja, kolik tady toho je. Tak se tady podíváme na Grimmův zítřek. Dobrý den. Tady není vchod. Tady bude vchod. Jsem si jistý, že to je tady? Není, protože já to... Je to tady. Dobrý. Mr. Nandi? Ježiši Kriste. Greetings, and welcome to Monarch Stellar Industries, producers and purveyors of the finest salt tuna in Halcyon. Co to je What saltuna? can I do for you today? You know, sending you is the first bright idea I've seen from that man, because I told him to stop bothering me about it a week ago. I still don't know anything about it, but if you want to help him, Velma's the one to ask. She's in the warehouse. Si mi tady zase přehazují jak horký brambor. Grimm wore her patience thin a long time ago. OK. Not at all. Mr. Nandi treats us all right and pays us well. I just spent most of my paycheck on Raptidon acid. Laws, no. Sometimes it's canid teeth, or mantis worm wings. Whatever Sebastian has in stock, really. Divný. So I can talk to him, of course. He doesn't get going about much else. Ježišmarja, ona je Sort of zabilovaná. a strong, silent type. Unfortunately, my apartment's kind of filling up with his stuff. And some of the neighbors are complaining about the smell. Ale ne, další zemla. I couldn't. What if he says no? Ježišmarja, to už tu máme. Maybe you could ask him for me. I mean, a no would Ah, still be bad, Ježiši but it won't be quite as Kriste. embarrassing if you ask. Oh, Mr. Nandi's doing that thing where he breathes through his nose real slowly. I'd better get back to work. He doesn't talk much, but he's got this quiet intensity, you know? Like there's stuff going on inside his head that you have no idea about. Plus, Nechme he's to got být. great legs. It's hard to find a man who doesn't skimp on lower body exercises. Good to have standards, I guess. I know what I'm looking for.
You think that's what I'm looking for? You're funny. OK. Sorry, sometimes I get carried away. OK, dobrý, pohodě. Fajn. Tak půjdeme někoho pozvat na rande. To zní jako dobrý vtip. Tam je ještě... Počkej, to jsou ty léky, tak tamhle půjdeme. Půjdeme někoho očividně pozvat na rande za někoho jiného. Počkej, nestalo se to už před chvilkou? Sakra, já jdu úplně blbě. Aha, já musím totiž sem do toho velkýho. Bacha. Sem musím. On je totiž ve skladišti, to říkala. Schválně, kolik toho namluví. Počkej, to je ženská. Ne, to je chlap. Je to ženská! Hope Abigail. Look, you can tell Catherine the new shipment will be ready when it's ready, all right? She's welcome to come up here and pack boxes herself if she's in such a hurry. Že tě strčí do krabice. Ne. Sorry. Seems I got my cables crossed. Thought you were another shakedown tough from Fallbrook. Hope you can forgive my temper. This job has been running me ragged lately. First, my autoloader foreman stages a walkout, and now my chief pescatological health manager is missing. Ne, už zase, já budu zase něco dělat. Nechci. This again? I swear, this is the last time I contract for any special requests. You can tell Grimm his poster came in. You can also tell him I got a better offer for it. So now it's going to Nell. That about cover it? Fine. She runs the betting parlor across the way. Nice professional lady. She asked me Ne, about dobrý, the v poster pohodě, once. ne, dobrý, v pohodě. Just once. Made a real generous offer too. I don't have time for Grimm, even when I'm not working doubles. No, I paid Sublight for it, so it's mine. Počkej. And when Nell pays me for it, it'll be hers. Grimm may have asked for the poster, but it's not his until I take his money. It's staying locked up in my office until Nell shows with her money. Fine by me. Ukradnu v pohodě. Dobře. Braxton. He's in charge of getting the fish fat, but also making sure they don't get too many tumors. He's a real wizard with pharmaceuticals, but he has creative notions of working hours. Comes with living in a free colony, I guess. To takový nás bylo víc. We're not keen on rules for rules' sake around here. Means Braxton skips work sometimes, but it also means no company boss is telling me when I can take a shit. These MSI types are living the dream. Since you don't seem to be constrained yourself, maybe you could check up on him. He lives in the apartments. Pohodě, já jsem to věděl, že to bude další úkol. Lazy ass down here, or she might start noticing those extra drugs he's been taking from supply. Počkej, před chvilkou si řekla, že ho nesmím k ničemu nutit a teď já mám za ním přijít a přinutit ho jít pracovat. Počkej, co je tohleto za konverzaci? Co s tím předákem? Caleb Herrick runs the autoloader operators. He thinks I don't pay them enough for flipping switches and turning dials. He and his whole crew walked out. Say they won't come back unless I pay them more. Because we've got a budget, all right? And in case you haven't noticed, MSI doesn't exactly have a lot of spare bits on hand. OK. Můžu přimět, Not on ano. Monarch. Sanjar threw out the old work mandates and penalties. Cože? Sure, until your workers start making ridiculous demands. You mind slapping him around a little while you're at it? Já si myslím, že ne. Mostly. Ale no Unless you tak. can do it without hurting his job performance. If you can find a way to get him back to work, I'll make it worth your while. Check the yacht club. He's usually there. Dobře. Sublight boss out of Fallbrook. Handles most goods that come in or out of Stellar Bay.
Has a mouth like a ground six spacer. Stealing's such a nasty word. Let's call it skimming. And yeah, let's just say I've noticed the sterile biotics we use for the fish would get used a little faster on Braxton's shifts. We're not like those corporate towns where you get fined for sleeping on the wrong side of the bed. Besides, the Spacer's Choice stuff we Ta use is postava by cheap měla být enough. hlavně tvoje, ale dobrý, And pojď. Braxton knows how to get the saltuna. Pokud by byla Fat něčí, and jeho je mostly to tumor horší. free. Unless you're here to tell me he's agreed to do his job again, I've got nothing to say. Fajn. Hard workers? They turn dials and flip switches. The machines do all the actual work. A tak potřebuješ někoho, kdo je Caleb ovládá. and his crew have it better than anyone else around here, I'll tell you that much. I don't have the bits for it, plain and simple. To už jsme slyšeli. Besides, if I make an exception for him, I gotta do the same for everyone. To chápu. If Caleb wants to keep this job, he'd better get back to it. I'm about ready to hire sublight contractors at this rate. Fajn. Rovnou Fine by jsem... me. Dobře. Jedem. Tak co ten plakát? Sure can. If you want to pay me more than Nell's offering. Sure. And once you finish helping me, then we can talk about the poster. To zní jako fair dohoda. Fine by me. Zdravím tě, Kubo, vítám tě. Vítám tě i tebe, Filipe, vítám. Ježišmarja, vy jste přišli najednou všichni. Hele, uvidím, jaký to bude po streamu, jestli přijde přítelkyně, jestli půjdeme na večeři. Dám ti vědět, neslibuju to jen tak, ale opravdu to takhle mám, protože po 2 dnech, kdy jsem měl do 5, jsem konečně dneska končil celkem normálně. Relativně normálně, nicméně odvážel jsem kolegu, takže jsem se lehce zdržel, takže dneska byl trošičku posunutý stream. A co já mám teď vlastně hledáčku? Grimu zítřek, to mě nezajímá. Já chci... co? Květiny pro Sebastiana? OK, dobře, květiny pro Sebastiana. Nevím, co to sice znamená, ale jdem tam. Určitě, hele, říkám, dám ti vědět asi po večeři. Uvidíme, jak to dneska vyjde. Hello, stranger. Can I interest you in a raptidon tongue? Or maybe some canid toenails? You look like a man who's looking for some mostly fresh animal parts? Huh. I haven't seen her in a few days. But I've been meaning to ask her how that raptidon acid is working out. I hope it's working okay, because no one else really seems interested in this stuff. Wait, I see what's going on. She put you up to this so she could get a discount. Ježišmarja, ten neblbej. Don't get me wrong. I'd like to give her a discount. She's a real fine lady. Always talks nice and slow, so I understand. But if I give her one, I won't hardly make a bit, on account of no one else having any use for raptidon tongues. You sound pretty sure. And she is awful nice. Okay, I'll do it. Once her shift ends, we'll go someplace nice. Maybe to Chef Raymond's. Přesně. A udělej to jako, že to je tvůj nápad. Dobře, tak teď týhletý musím sdělit dobrou zprávu. Dobrý den. Have you talked to Sebastian yet? Aha, mluvil. Co řekl? Že se ho půjde na rande. Okay, but how did he say it? Did he sound excited? Or like he was just agreeing to it? Was he like, yay, a date with Celia. I've secretly been waiting for this. Or was it more, sure, I don't have anything else going on.
Kdybych se... Ano, přesně, bav se, nepřemýšlej Oh, nad I tím. will. Now I've just got to figure out which jumpsuit I'm wearing and how I'm fixing my hair, or maybe I should go with a casual look. Ah, look at me going on. I'm sure you've got other things to do, and Mr. Nandi's giving me that back-to-work look. Anyhow, thank you. Přesně, mám rád, když se problémy vyřeší sami. Tak, co tu máme dál? Rádio, tam ne. Ano, přesně. Teď musíme za tím povalečem. Tam je nahoře? Jak se dostanu nahoru? Schody nahoru. Bacha. Bacha lidi! Musím, tak. Jo, počkej to, jo, jasně, pojď sem. New face, huh? You from Ale Outworld? ne, už je to tu zase. A ship captain? Well, I'll be. Here, let me buy you a drink. Proč mi všichni kupují Consider an pití? MSI welcome. Why don't you grab a chair, sit a spell and revel with us? Me and my friends have taken our destiny into our own hands. We're untethered, free of responsibility and worldly cares. Well, as long as we don't run out of bits. But until the windfall's gone, we're riding high. See, we just walked out on our work. Had enough, we did. So now we're striking. It ain't any one thing but the sum of it all, having to work longer shifts for less bits. And the wages we do earn don't cover as much as they used to. Our supervisor Velma goes on and on about quarterly profits and meeting quotas. But that ain't what Sanjar promised us. Velma refuses to negotiate, so we're refusing to work. We won't go back until Tak za she chvilku pays umřete fair hlady. profit. Us on Pro Málem. vás teda žízní. We're free from the board, you know? We have the right to lobby for better hours and pay. Sure thing. What did you want to discuss? Ne, Vilma nevyhrožuje, což znamená... Not forever, but we've each saved up our bits, and I stashed them safe in my home by the diner. Takže I budeme muset reckon we'll ukrást, last a dobře? week or two at least. Zkusíme I lež. never meant to call for anyone's head on a pike. Velma's not my favorite person, but she ain't been cruel to us. Devil it all. Now you got me feeling sorry for her. Fine. I guess we'll go back to work to save Velma's job. We'll find a better time to negotiate our wages. Tell Velma not to worry. We'll look out for her. Počkej, já jsem mu vlastně měl dát přes držku. Dobře, tak dobře. Zapomněl jsem na to, že mu mám dát přes držku. Dobrý, nevadí. Třeba jindy, bacha lidi. Kde byla Vilma? Tamhle byla Vilma. Jo, ta byla vlastně, jo, jasně, to je ta hlavní tady něco vedoucí. I'd give you a friendlier welcome, but I'm up to my elbows in salt tuna guts. You knocked any sense into him yet? Víceméně. Řekl jsem mu, že přijdeš o práci, když se vrátí. Sweetest words I've heard all day. Nebudem říkat nic. Thanks for your help. You've gotten me out of a tight spot here. Take this for your Vydržte chvíli, já efforts. za chvilku přijdu. Honest work deserves honest pay. Something else on your mind?
Tak, dobrý, už jsem zase tady. Ještě jsme se nekoukli po tom Braxtonovi, nicméně co ten plagát? If you want to pay me more than Nell's offering. Řekla si, že pokud ti vrátím. Aha, já jsem, dobře. Fine by me. Já musím nejdřív najít toho Baxi, no to je jedno. Grimmův zítřek? Co je Grimmův zítřek? To bude ukrást určitě. Když bych se dostal do její kajuty. Počkat. Ježišmarja, tady to je hnus. Fuj. Já jí ho můžu ukrást. Osobní soubory. Hacking bypass nemám. Nesprávné zkušenost. OK, dobře. Zprávy. Aha. Dobře. Já jí to můžu ukrást. Ne, já se s ní domluvím. Já s ní nechci mít špatný vztahy. Takže já se chci rozhodně dohodnout. Což znamená, že já... Kdo je tohle? Podíváme se tady, co je tohle, to druhý. Nicméně jedna možnost je, že ten plakát můžu ukrást. To je jedna z věcí. Ale druhá z věcí je někde tady. Neříkej mi, že jsi Neil. Jo, je to Neil. Wow, you must be up on all the latest tossball games. So who do you follow? Wait, don't tell me. You look like a Hammersmith Thunder fan. No, Glacial Age Mammoths. Ani jeden nevím, co z ní. The Darlings? Seriously? Yeah, you're looking at the Darlings' newest recruit. Boss is a shoo-in for Rookie of the Quarter. I'd heard they'd gotten a new hacker. Is that why everyone's making such a fuss about you? But what are you doing on Monarch? Maybe we're not so isolated as I thought. Budem lhát, budem tak strašně lhát. Stellar Bay really is a paradise. It's pretty swell, but it's a whole lot better with company. Say, I don't think I've seen you before, and I'd remember that face. I'll try not to be a stranger then. Name's Felix, by the way. Ježiši Kriste. You should stop by more often. The games are always better when you've got someone to celebrate with. Sounds like a good time. I wouldn't mind bringing a couple drinks and settling in for the pennant match. Look at me, getting carried away again. So, what can I do for you? Graham's always filling the airwaves with this propaganda. Like it's done him any good. No. All it means is the tossball games get to us in fragments. Makes them real hard to watch. Signed by the black hole himself. There's no way I could pass that up. Why, did you want to see it? I don't have it yet. I'm waiting on a few customers to pay up before I can give Velma the bits. Ne, to by bylo moc drahý. OK, tuhle tu teda necháme bejt. Co tu máme dál za úkoly? Rádio to mě nezajímá. Co máme tady? Pilulky vášně. No to musím zjistit, to si pamatuju z toho minulého dílu, co jsem tady flirtoval s tou... počkej. Já jsem získal ten klíč. Fajn, nikdo mě neviděl. Můžu si ještě něco vzít? Ne, dobrý. Doufám, že mě nikdo neviděl. Fajn, dobrý. Máme pilulky štěstí. Ať to znamená cokoliv.
Dobře, pilulky vášně. Jsem zvědavý, kam tohleto půjde, protože v minulém díle ta konverzace byla velice divná ohledně těchto kofein, nevím, co to je, a... You're back. Good news? Good news. Bad news? All of the above? Tak na půl. Says someone who's never had any fun. Exactly. See? I'm glad someone on your crew's got some sensible. Tohle budu určitě Got her head litovat. on straight. Ale jak to nešlo? That hits the spot. Right in the, oh, no, there it is. There it is. Yes. We're in business. Let's go. That was fast. I gotta see about stocking some on the ship. You be careful. The first one's free. After that, they'll offer you gainful employment. Oh, Hiram? I ain't checked in on that man in an age. He's running the giant radio tower we lovingly call Devil's Peak. It's south and west. Mostly follow the road till you're past Fallbrook, then look for caverns in the mountain. If you ain't into spelunking, there's a western slope past Rotting River, but it's dangerous ground. A lot of things that'll want to eat you there. Good luck. Asi bývá docela Dobrý, v pohodě. Free Monarch, OK, a tím bychom měli tohleto asi taky vyřešený. Takže tady máme ještě jeden tajní lidé, protože tohleto je ten Grimmův blbost a tady toho je hromada. To je hromada úkolů. Ne, počkej, to je loď, OK, tak tady nic. Což znamená, musíme najít toho Bugs něco. Tajní lidé, se ještě tady podíváme. Jsem zvědavý, kam nás tohleto vezme. Tady jsou ještě nějaký tajní lidé. Nevím, co to přesně znamená, co to přesně bude znamenat, co to znamená pro mě, ale vypadá to, že to je... Help! Someone's been killed! Cože? I think I'm gonna be sick. No! I just stepped in a dead man's blood. And I think one of the flies landed on my mouth. No fuj. If you're going into the apartments, do not go into the lower one on the right. That's where the body is. Now, if you'll excuse me, I need to go contemplate a hot A shower. nechceš to někomu nahlásit třeba? Já tam chci. Dolní, kde to říkal? Dolní vpravo? Chlap, mrtvej. Murder? Hey, is this the part where we go hunting for clues? Not much I can do for this guy. Hledáme stopy, počkej, později, chvilku vydržte. Nebo počkej, hledáme stopy rovnou. Tak, hledáme stopy. Nejsem vysloveně žádný Sherlock, ale nic tady nevidím. Ne, nebude mít zkrát. Počkej, tady něco je otevřeného. Co je tohle? Prozkoumej. Na tomto sázkovém tikutu jsou uvedeny některé stále odvážnější sázky uzavřené na tým s názvem Většinou kolonisté. Pochází z sázkového tiketu Lefantol... Ježišmarja, budou všichni určitě sázet. Nechci nic krást. Ne, že by mě teda někdo hrozně viděl, ale dobrý, v pohodě. Tak ten člověk očividně sázel a asi mu to úplně nevyšlo. Ještě něco mám tady najít? Asi nic. Tak, kde půjdeme tady nahoru? S tebou? Kdo seš? You startled me. Don't sneak up on a person like that, huh? Braxton. I've never even heard of a Braxton. Got nothing for you, sorry. Dilated pupils, anxious posture, muscle spasms. She's high on some quality stuff. No, okay, maybe just a little
Trošičku. Braxton always has a good stash, and I just like to let loose a little. Stop thinking about the marauders and the raptidons outside, you know? Oh, damn. Trošku se He told me he prokecla. was delivering to this house in the ruins south of town. Whole family had fallen sick, and he had some meds on hand. So maybe look for him there? You wanna know what I think? This Braxton fella threw away the trappings Fine. of society and joined a pack of wild raptidons. Tak jdem za ním. Toho člověka musím najít, protože potom dostanu plakát. A já nevím, co všechno. So you're really Počkej, co? Ne, tohle nechci. Já chci toho Paxa, nebo počkat. Já se musím podívat na deník. Není jasné, co oběti stalo, ale něco v bytě by nám mohlo vysvětlit správný směr. Nadíli jste sáskové týky, sáskové kanceláře, ale... No, tak to mi to teda řeklo. No moc mi toho jako spíš mi to nic neřeklo. Asi se tam najde něco jiného, nicméně já jdu po tajných lidech. Jdem konečně ven. Nevylezlo tady něco náhodou. Asi ne, doufám teda. Tak se jdem podívat mimo město a uvidíme, co všechno nás tady může dneska sežrat. Asi toho může být opravdu hodně, přes nějaký možná kudlanky nebo cokoliv tam prostě venku bude, všechno vystřílím. Všechno tady vystřílím. Mám 2 celkem schopný člověci. Tak, kam my půjdeme? To jdu jenom takovýhle kousíček, OK, no, tak já si trošičku myslím, že tohle nebude. Počkej, tady jsem venku vlastně už byl, a tady to bude v pohodě, jsem tady venku už byl. Ježišmarja. Prosím, žádný seriál. Hele, tornádo! Hlavně žádný seriál. Co je tamhle? Je to? Počkat. Ne. OK, dobrý, s tím asi nic neudělám. Fajn. Jdem tady teda hledat nějakýho člověka. Počkej, tady jsme byli přece. Tady jsme stříleli, tady jsme byli už. Tady je to vyčištěný od nás. Ej, bychom měli být celkem v pohodě. Ojks. O tom víme, ten už tady ležel předtím. Fajn. Tak jsem zvědavý, co tady najdem uvnitř. Dobrý den. Je někdo doma? A visitor? What an unexpected surprise! Please, come in. Come in. To je divný. In my experience, any stranger this friendly either wants to rob and airlock you or sell you something. Nonsense. Out here in the wilderness, we welcome all who come to our door. Now come in, make yourselves comfortable. To je velice podezřelý. I'm afraid we don't get many visitors out here. The raptidons and marauders scare off all but the boldest. And if you've braved them, you must be exhausted. Why don't you stay for dinner? Já jsem ale chlap. I'm sure I would remember something like that. Now, quit fretting yourself about that. Make yourself at home. Dinner's almost ready. I think I just lost my appetite. Mě taky. Tohle to je velice podezřelý. Tohle to je tohle to je velice podezřelý. Můžu si promluvit s tebou? Můžu. Oh, hello there. You come for dinner? To je nějaký tajný kód? Sorry, I'm not real good with names. You got a funny way of putting things.
I used to be good with words, but it feels like there's this fog. Sorry, have we talked about this before? That's nice of you. I usually feel better after I eat. Mama said dinner's almost ready, huh? Ah, Mama. What a pleasant surprise. And just when I was beginning to fear we'd seen the last of good company for a spell. Na ní si musím dát pozor. Yet the Eternal provides, does it not? The Eternal does not desire that we huddle and hide, crowded in by walls. We all share the spark of the divine, and we were made to spread it across the stars. Out here, we are free. And even apart from society, the universe provides for us, as your being here proves. To je velice divný. That they do. Though it's up to us to make the most of those opportunities, wouldn't you say? Look at me, prattling on as if this gravy is going to cook itself. Why don't you run along until we are ready for dinner? OK, já jim jdu prohledat barák. Ale ne. Tady nikdo není. Tady nikdo není. Kdo je v té skříni? Oh, hi there. Did you come to bring us more of those rocket candies? Jsou dole. That's wonderful. There was this other man who used to bring them. Not anymore, though. Oh. Mama and Papa said he came from the city. When we got sick one time, he brought those candies to make us well again. And they worked. Now we feel better than ever. Mama says they're a gift from the Eternal. He said they were making us sick. Mom and Papa got real mad at him for that. Some kind of off-brand drug, maybe? Wouldn't be the first or the worst. They went to have a talk with him. Afterwards, they said he wasn't coming back again. I don't know. I'm not really supposed to talk to strangers. Okay. Maybe I'll see you at dinner. Možná. That was real nice of her, inviting us to dinner like that. Fakt? Počkejte, jsou ještě... Je někdo ve skříni? Já se chci podívat. Dobrý. V té skříni byly knížky. Tak takovouhle koupelnu bych rozhodně nechtěl. Dobrý den. Je tady někdo? Ježišmarja, co je tohle? Pilka. Ouch. Ouch. Yeah, I'm definitely gonna have nightmares about this. Who does something like this? OK, fuj. A ještě jednou fuj. Očividně. Pracovní průkaz, bla bla bla, nadřízený bla bla bla, a vezmeme si to, OK. Máme tady dokonce i nějakou čepel, takže tu si vezmeme. A já už asi půjdu. Myslím si, že tohle to mi úplně stačilo. Tady nic, počkej. Vezmem. Jelikož vím, jak to asi dopadne tady, tak si tady zkusíme nabrat nějaký věci. Bytový modul, kroužek mě nezajímá, jdem tady trošičku nakrást věci. Ono, tak. Ježiši Kriste, co pak najdem tady? Jo, počkej, to už můžem. Já ji můžu zdrhnout. Ne, já budu přímo za nima. But what's this? You're tracking blood into the kitchen. Oh dear. You've been nosy, haven't you? Byl jsem zvědavý. Jedna z mých lepších. Počkej, mě to napadlo až teďkon.
Oni asi... Ještě jsem si nedal večeři. Fuj, to bylo. Quickly, my dear. He's getting agitated. We can't let the meat spoil. Don't worry. We'll make this quick. Jako vážně? Au! Počkej, nemůžu, já teďko střílím. To teďko nepůjde. Počkej. Ještě chvilku. Au! Tak. Povídej. Gotta admit, Ano, je tady. real good. Jo, vlastně on tu není, on říkal, že se teďko musí učit na geografii a potom jde na hudebku. Nevím, ale chodí na základku ještě. Tak, jsme to s nima vyřešili. A jo, vezmeme. Dobře, máme nový dům. Chudák tadle. S ním nic neuděláme. Berem všechno. Všechno, co není přikovaný, berem. No tady toho nemají teda. Škoda, no. Nic, tak jdem zase zpátky říct tu smutnou novinu ze zaměstnankyni Baxi, no toho prostě toho člověka. Když to mají tak hrozně divný jména. Ještě nikdo nezastavil, jo. To se docela divím. Možná bychom se konečně s ním mohli domluvit na ty plány. Máme další dovednostní body. Já vůbec nevím, kam ty dovednostní body budeme dávat. Možná do té inspirace. Odhodla, to zní celkem zajímavě. Hotovost, montováno, chvíli to zabralo, ale povedlo se mu, tak to ti gratuluju. Hlavně to se o tu židličku starej, aby ti nevrzela jako všechno ostatní, co tady já dneska mám. Přesvědčit, lej zastrašit. Budem lhát, budem hodně lhát. Tak. Tak, dáme si ještě nějakou tu výhodu. Rychlost pohybu, poškození vědeckou zbraní, cooldown schopností společníka, každé vaše zabití nechci, šance na obnovení doby platnosti, schopnosti společníka, to nechci, obnovení nechci, ne, šance na obnovení cooldown nechci, co chci. No tak dáme hmotnost potřebního materiálu, protože já toho u sebe jakoby něco málo mám, bylo to nějakých 20 kg, ale to je v pohodě. Tak. Jdem se vrátit zpátky do toho města a třeba konečně získáme nějaký věci, třeba získáme konečně ten plakát, možná na něj získáme nějakou slevu, nevím, jak se to vyvrbí, uvidíme. You ever watch Agent Khan? He's got this ship, right? The Invincible, and we got a ship, right? So I got to thinking, who would win in a race? Zatím jsme toho venku moc jako nepotkali. Ale to ještě bude. Já si myslím, že na této plence chvilku ještě strávíme, protože těch úkolů je tady nějak celkem hodně. Tak. Hey Ellie, when was it that you realized the board was crushing the life out of this colony? What are you talking about? I'm talking about the board? The machine of oppression? Ain't that why you became a pirate? Because you wanted to be free and all? I'm just after a paycheck, kid. Aha. I'd give you a friendlier welcome, but I'm up to my elbows in salt tuna guts. Tak. Stealing's such a nasty word. Let's call it skimming. And yeah, let's just say I've noticed the sterile biotics we use for the fish would get used a little faster on Braxton shifts. To už víme tohleto. No, to jsi tady ráno nechala. We're not like those corporate towns where you get fined for sleeping on the wrong side of the bed. Počkej, to už jsme taky dělali. Besides,
Mám špatné zprávy, ano. That he's got his load on and I'm stuck covering his shift? Tak, ano, bohužel jediný možný to. That's... Wow. I sure feel like an ass now. Oh, sure. Because Monarch's just teeming with experts in the finer points of salt tuna health. Jak tu voda si hodně. It's good to know what happened to him. And that I ought to start looking for a replacement. Možná bys měla. Můžeme se dohodnout o jednou granátu. Sure can. If you want to pay me more than Nell's offering. Fair enough. The damn thing's been a headache anyway. Take the poster then. And if I never hear another word about it, it'll be too soon. Fajn. Takže to bychom měli mít vyřešený a my můžeme vrátit tento plakát tamhle někomu dalšímu. Nevím, proč takovýhle tyhle úkoly tady dělám, tady běhám furt sem a tam a sem. Já mám 1083 nábojů? No tak to je, počkej, kam s tím jdu? Kam s tím plakát? Proč s tím plakátem jdu sem? To není ten plakát, počkej. Tady, přesně, tohle chci nejdřív uhodit. Tak, tam budeme vrátit plakát konečně. Doufám, že bude mít radost a to, co tady pro něj dělám. Have you had time to check on that poster yet? I keep wondering if it's come in. Já už přišel. Would you look at that? The Rizzo's logo is nice and bright, and you can still smell the ink on Mr. Holcomb's signature. I can't thank you enough. Still, you can have the bits I was going to spend at the bar this week. And you know what? Take my old tossball blocker Kolik, too. schválně. Never get the chance to use it these days. Kolik? To zatím to bylo jenom XPčka. A byty? Už 125 bitů, to není tak hrozně. Tak, co tu máme dál? Možná bychom se měli víc podívat tady do té místnosti s tím zabitým človíčkem. Aby jsme třeba ještě jako zjistili, jako co se tady doopravdy stalo. Zatím máme jenom nějaký ty sázkový kanceláři. Takže jsem zvědavý, jestli tam najdeme ještě něco. Tak. Najdeme tady ještě něco. Co je tohle? Ne, nech budem krást. Křupky, asi dělal snídaní. Nechci, tohle taky nechci. Jako sprcha není moc hezká teda. Ale oči... Hele, prašná. Do tohoto kufru bylo nacpáno několik otrhaných šatů, všechny stejného střihu a barvy. OK, prohledali jsme byt. Co to znamená? Prozkoumej, aha, jasně. Dobře, tak si teď zase chviličku hrajeme na toho, na detektiva. To bude asi zatím, takže tady nepůjdeme do baru. Left field, ano. Počkej, to seš ty! I'm afraid the transmission's still pretty bad. What can I do for you? Že ty jsi ho zabila. Poor Isaac. I was wondering why I hadn't seen him in a few days. I'd really like to help. Isaac was a sweet fellow, even if he did have terrible teeth. I don't know for sure, but I saw Elijah and his buddies pushing Isaac around. They're hooligans from Fallbrook. They sweep into town, drop supplies off behind the warehouse, and spend the rest of their stay getting rowdy over tossball games. They usually loiter in the alley behind the yacht club. They're not allowed in the bar anymore. I bet you anything Isaac ran into trouble with one of them. Mr. Sanjar will be pleased to hear about it when you're done. I know he gets fed up with the Fallbrook bullies, but there's not much he can do. OK.
Vyšetřujeme tady za... Proč to neudělá nějaká místní policie? Proč to musím dělat já? Jste cizinec v nějakém úplně novém městě, všichni vás vidí poprvé, ale všichni vás mají takovou důvěru, že vám řeknou úplně všechno a vy ještě tady řešíte nějakou vraždu. Asi jdu úplně špatně, jo, jdu úplně špatně. Tady to budu muset obejít. Dobrý, nechceme krást. Ulička, ježiš. Toběj! Hey, what are you doing here? This is our secret alley. Berta already pissed by those crates to market. Listen, that purple-toothed twerp had it coming. Not that anyone has proof. And not that it's any of your business. Špatná odpověď. Oh yeah? What are you saying exactly? Wow. Most of the pencil pushers around here cave as soon as you look at them funny. Fine, we're going. This ain't worth it. To jako celý? To bylo jako celý? Oni prostě odejdou? Hele, plamenomet, náboje, nepotřebuju. Hromada nábojů, velkorážní munice. Nepotřebuju. Víte, kolik já mám nábojů? Další. Ježiši Kriste, tady se válí nábojů. A další. Město plné nábojů. Tak, za kým teď? Já vůbec nevím, za kým mám. Jo, tady za kým. Počkej. Ano. Zatím letí člověčka. Aha, the helpful stranger I've heard so much about. Here to do business, Tohle to trošku vypadá na slizouna. Clear my schedule. This newcomer has a meeting with me. Ne, ty máš schůzku se mnou. Celia, will you make a note of that for my self-review? Very generous. Noted. But not so generous I can't drive a good bargain. Now, who sent you? Rizzo's, perhaps? Or Auntie Cleo herself? What a charming notion. One doesn't meet many free spirits in Alcyon. Not outside Tartarus prison, anyway. Forgive me, I'd be positively enraptured. Only I take it this means you aren't here for Všiml jsem si tady, že je špatně udělaná vlastně čeština, že všichni chlapi mluví žensky a všichni ženský mluví chlapsky. Jako, myslím jako rodově. Nevím, jestli to tak je schválně, jestli to je schválně kvůli tomu, aby si někdo poznal češtinu nebo něco takového, ale je to tu prohozený. Všiml jsem si toho. Byla bych později, že to znamená, že nejsi kvůli solituně. Now, there's no need to humor me. I'm used to this particular letdown. I had hoped that livening up our advertisements with enticing figures would draw the other corporations back to our bosom, but it seems we're back. Já, ale někde se začínat musí. Čeho přesně chcete dosáhnout? Thanks to the so-called hazard clause, Monarch has been cut off from the board's resources and protection for 10 years now. Nepotřebujete. Now, we've kept ourselves in business by trading with individual corporations, but given the off-the-books nature of those transactions, such arrangements are precarious. Exactly what I would have said, if I'd been paying attention. You talk like Graham. Can't imagine why you'd sneer at the notion of a free colony. Could it be because you're an agent of the establishment? Not everyone likes the idea of hunting sprats in the back bays, Felix. Your friend makes a good point, young man.
I used to be young and idealistic too, but you can't run a city on high-minded ideals. Well, Mr. Nandi here has a rather ingenious plan to get MSI restored to the board. On our terms, mind you. Ingenious plan? Don't get me wrong, I'm starting to admire your sand, but I bet you could overcomplicate a sisty sandwich. What a charmingly roguish turn of phrase. Allow me to express my thanks at your confidence and assure you that my plan is indeed sufficiently complicated. And if our advertising scheme hasn't borne fruit, then perhaps it's time we took matters into our own hands. It's a two-pronged approach. The first part involves seeing Stellar Bay properly defended. Kým? With a Bolt 52 cartridge, of course. If you can get us what we need to rejoin the board, starting the Bolt 52, we'll be able to become one of the most productive and secure cities in Halcyon. And you'll have a powerful ally on the board. Why, one of the strongest defenses in Halcyon. An extremely powerful ordnance. Obřad? I was starting to get bored listening to you until you said the phrase extremely powerful ordnance. It is quite the rush. In the old arms building southwest of town, which used to be part of Stellar Bay before we had to move our walls in, these days it's overrun with marauders and raptidons. Pohodě. To si asi dojdu pro tvůj. Uvidíme, co se mi podaří. So taciturn, so dour. I'll be waiting with bated breath. Okay. Oh, and while you're at it, there should be a terminal in the arms building with some dangerous information. Perhaps you could delete it so it doesn't fall into the wrong hands. Musím se ještě na něco zeptat. But that's terrible. Přesně. What happened? I'm glad to hear you've dealt with them. They've been causing quite a bit of trouble around town. Co jsem s nimi I've udělal? been consumed with other matters of late, but I would have dealt with them eventually. Určitě, jasně. It really was on my to-do list. Still, your intervention in the matter is much appreciated. Please consider this payment for your services. Nic moc, dobře. Hledám zprostředkování informací. Why, he's probably still out at Devil's Peak. Tam se za chvilku vrátí, určitě půjde. To notify me, at any rate. You'd head south along the road and look for a mountain to the west. Not that I'd advise it. It's a terribly dangerous trek. But if you insist on going, I'd recommend taking a local guide. Nyoka would be a prime candidate. A nemám jí už náhodou? If you can keep her sober. I see. And was his delivery of the MSI authorized greeting up to snuff? Jistě. Well, that's excellent. I'll see that your feedback makes it into his review. What else can I do for you? Jsem rád, že umím pomoct. Then it's good that I keep such meticulous notes. Ježišmarja. Nic dobrý, chci mluvit o něčem jiným a jdem pryč. Tak, co jdem dělat teď? Vůbec nevím. Dobře. V městě máme všechno hotové. A mimo město mě čeká teda rodinná záležitost, rádiomonarch a prázdný muž. Půjdeme nejdřív na rodinné záležitosti. Já si myslím, že to zní jako úkol přímo pro mě. Hey, Ellie. Hey, Ellie, how's your head? Still spinning? Felix, the secret to surviving a good night is a big breakfast. Wait. By mě zajímalo, proč se ptal na tohle Ellie, protože Ellie je zdravotnice, tak by o sobě měla vědět.
Ano, vím o tom. Tak. Tady si musím asi dát trošičku... Ne, počkej, tady jsem byl, to je dobrý, tady to je v pohodě. Rodinné záležitosti jsou někde tam nahoře, ale... Nájezdnický strážce, nájezdnický chuligán, takže tyhle ty všechny tady postřídíme. Hele. Počkej. Já ho skoro zabil. Dobře, Eli. Zvládla jsi to. Granát. Ježišmarja, oba dva házejí granátu, tak ty jsou super. Hele. Man down. Všichni jsou... Ježiši Kriste, to bylo hrozně rychlý. Tak. Ten... Kde je ten rozstříl? Počkej, tady dělal někdo rozstříl. Já jsem tady někoho rozprášil a po něm nezbyl ani loot. No tak to ne. Ne, tady, že bych toho měl málo. OK, dobrý, v pohodě. No, tady fakt po něm nic nezbylo. Ale jakože vůbec nic. Zajímavá planeta. Kam vůbec? Ale jo, to půjde. Budem furt tady hlídat tu cestu, protože... asi brát to s kratkou. Vezmeme to s kratkou? Vezmeme to s kratkou. Fuj. Něco tady bublá a vůbec se mi to nelíbí. Haló? Táme jsou nájezdníci. S ním asi budeme hrát někdy jindy. Ne, já jsem nechtěl healování. Ne, tak jako, že bych ho měl málo. Tyhle hře je fakt jako strašně moc věcí. Jakože fakt jako strašně moc věcí. A i kdybych neměl strašně moc věcí, tak těch strašně moc věcí si můžu koupit. Tak, kudy, tudy. Půjdeme ještě dál. Tady nahoře je nějaká budova. Jdem se podívat na... Tady, jdem opěvovat. Já se jdu podívat tadyhle nahoru. Tady by měla být nějaká budovička. Aspoň uvidím možná nějaký rozhled. Máme tady nějakou... Něco. Nájezdnický násilník. Pejsek! Felixi, dej mu! On má plamenomet, počkej! Felixi! Felix tady dost... Ne, už zase jsem si healování, místo toho abych to vykradl. Fajn, Felixi. Teď si mě jako docela zklamal. Ale tady si nějaký... To je nájezdníků, tak ten u toho moc sebe moc jako neměl. Nějakou útočnou pušku. Vybereme si tady tenhle ten kempík. Aha, dobře, tak tady nic není. Tady. Adrenalino, nevím, co to sice je. Co tohle? Další náboje. Mám fakt málo nábojů vůbec jako. Dveře. Dveře do pokladny. Byty. Munice, byty. Munice. Tohle to si hacknem, ten v pohodě. Byty, 500 bytů. Munice, části zbraní, munice, hackerský bypass, energetický článek, všechno byty. Ježiši Kriste. No tak je. Moje kleptomanský já je teď úplně v 7. nebi. Nicméně, jdem tamhle tím směrem. Protože musíme. Jsou nějaký fialový rostlinky? Nemůžu to sebrat? Ne, já bych chtěl brát úplně všechno. Nechodí tady nikdo? Ne, OK. Tohle se mi nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. A máme nějaký dostupný, zase další body dostupný, ale ne. Budeme lhát, budeme hodně lhát. Já chci být expert v lhaní.
Další náboje. Adrenalino. Je opuštěný kemp tohleto. Hodně opuštěný kemp. Fajn. Jdem se podívat dovnitř, protože nevím, co přesně tohleto je. A dost mě to zajímá. Nazdar. Well, hello, and welcome to the home of the iconoclasts. I'm Rose. Please take a pamphlet. Co je pamflet? In it, you'll find everything you need to know about Graham, his philosophist truths, and the iconoclast way. He wrote it himself, you know. Ajaj. Oh no, I'm so sorry. I keep forgetting we're out of pamphlets. Gosh, blast it. Why, we're the only free people in Halcyon. No corporations, no shackles, no problems. To je moc idealistický tohleto. Oh, those are just hurdles. We deal with them as they come. You're welcome to stay with us, so long as you can earn your keep. That's a nice way to think about it. Graham would be our father. I suppose Zora might make a good mother if the two of them could stop arguing. You can think of those two as our leaders, but they're more like examples. We all ought to be more like them. Why, he's our founder. Graham taught us about philosophism. Through him, we came to the eternal truth. I'm glad you're asking, by the way. I hope you'll consider staying. Nezůstanu. She's been with us since the beginning. I think she was our sawbones back then, but now she's more like our commander. She goes and finds people in the wilderness and gets them to come here. And she keeps us from being chewed on and whatnot. She's liable to take your head off if you screw up, but then she'll sew it back on for you. To je možný? Ellie? Graham's place is in the large building straight back. Zora's sometimes there talking with him, but usually she's in the triage clinic next door. Třídírna čeho? Oh, Graham settled here a long time ago. Shoot, I wish I had a pamphlet to give you. It's all in there. I wasn't around back then, but they say a lot of the old MSI corporate folks died here. He calls it a spiritual metaphor, something about rising from the ashes. The new boy! Yes, he's quite clever. He took to our teachings very quickly. Já někoho Last I saw hledám. him, he was headed into one of the buildings up the hill. Děkuju, Rose. To mám jako tady další město. To není tak velký. No. Mám tu více úkolů? Ne, nemám. Vítám tě, Tomáši. Vítám tě na našem streamu ze hry Outworld. Vy už jste to nestihli. Mě teďka úplně napadlo, že jeden z diváků mi to trošičku připomněl včera. Hele. Pracovní stůl, no tak ježiš. Vylepšit. Ano, to je moje kosa. Můžu ji vylepšit? Můžu. Vylepšit. Můžu. Vylepšit. Můžu. Počkej, kolik mám bitů? Já nevím, kolik mám bitů. Co jsou... Já jsem utratil všechny bity? Ne. Já utratil všechny bity, já už mám jenom 208... No dobře. Prodat. Kde máme nějaký prodejní automat? Chci prodat spoustu věcí. Automat. Dobrý den. Prodej. Zbraně. Co tu máme? Čepel. Co je tohle? Blokátor háze... Dobře, prodáme. Takových... Ježiši Kriste, co já s tou municí jako budu dělat? Já jí mám fakt jako strašně hodně. Dobře, to si toto. Tady můžeme něco prodat. Tady asi nic prodávat nebudem. Tady můžeme prodat určitě tohle. Ale jako tady, hele, já mám tadyhle naprostou, jako, tolik věcí, že ani nevím, k čemu ty všechny věci jsou. A vlastně používám ten inhalátor, tohle? Ne. Já nevím ani, co používám. Něco.
Pšenky, tohle nepotřebuju. Chlast asi nepotřebuju. To bude taky nějaký chlast, tohleto, že jo? Ano, purpurové víno nechci. Co je tohle? Řasový ležák. Fajn. Nějaký čaj šumivej, co je tohle? Dehydrované vodní tablety. Voda bez vodíku a kyslíku. OK, dobře. Obyčejná čistá voda, to bychom si mohli nechat. Co tu máme? Já nevím, prostě ty lemon, co to bychom... Prostě já tady mám takový... To jsou cigarety. Nechci cigarety. Nechci. A co je tohle? Záplata na potrubí? Ne. Nechci. Co je tohle? Nikopet. Nechci. Co je tohle? Co je tohle? Tady je prostě taková hromada věcí a já vůbec nevím, dobře, nechci. Ne, že bych jako takhle, jsem abstinent, ne, že bych se jakoby, ne, že bych jako alkohol neříkal, vůbec ne, ale potřebuji nějaký byty. Já potřebuji vydělat nějaký hrozný byty. Co je tohle? Seznam požadavků. Brosnan si vede evidenci, že blablabla, ve skutečnosti nemusí existovat, blablabla, jasný. Ježišmarja. Tam je člověk. Fajn, dobrý. Budeme se tady podívat po této hezký... Je tady hodně lidí. Co je tohle? Něco mrtvýho. Co je tohle? Nic, to je krabička. Je tady hodně lidí, takže asi bych to tady neměl úplně jako naštvat, protože by po mně potom šlo hromada lidí. Looks like I'm not the only new face around here. What do I call you, stranger? You here to join the iconoclasts? Help us free this world? I am not a little boy. Haven't been one for decades, no matter what my mama wishes. I take it she's still looking for me? Had hoped she'd accept my decision. Let me guess. You're here to collect it. Well, I can tell you right now, it is not gonna happen. I won't go back. My entire life, she locked me in Stellar Bay because she was afraid. Don't go play with friends. Mantisaurs will tear your arms off. Don't leave the city. Raptidons will spit acid on your face. Marauders can violate you. You'd fall in a sulfur pool. Oh, I stuck around way too long, ruled by her fears. I'm 42 years old, but she still sees me as a little boy in need of her protection. I won't stand for it, I tell you. To je dobrý. Stars, I don't know. My mama's a stubborn woman. She won't quit until I'm dead. That can be arranged. You know, Point, Felixy! That might just work. You go back and tell her you found my body beside the road, all mangled and tore up. If she believes me dead, she won't look for me no more. I know it sounds extreme, but I can't go back. I just can't. This is the only way I can think of to be free. I hate to think of her grieving, but it'll be good for her to move on. In the long run, you know? Všechno zlohy. Oh, right. I guess you could take my daddy's ring. I've worn it ever since he died. Mama would recognize it right away. You take this Čekal jsem back něco to jiného, Stellar ale Bay. dobře. Tell my mama I died and you found that on my body. I know it'll be hard on her, but it's the only way. OK. Fajn. Fajn.
Takhle přesně na vodu, OK, tady jsme někomu pomohli. Elektrický oblouk baru a nemám vědu 55, dobře. Počkej. Nemám hacking 55, na to bych potřeboval toho. Milý deníčku, hacking 55 nemám. OK. Vyřešil jsem většinu věcí. Chtělo by to... Kdo má? Ne, dobrý. Nebudu se ptát, kdo má náboje v kuchyni. Ne v kuchyni. V tom, no. V koupelně. Nicméně. Myslím si, že tady bychom to měli mít teoreticky... Teďkon tady. Za boltem, jo, to budu mít určitě později a tadyhle to jsou úkoly, rodinné záležitosti, to vyřešíme později. Nicméně já už to pro dnešek ukončím. V dalším díle budeme mít tady nějakého prázdného muže, nevím, co to přesně je za deník, prázdný muž, útoky společníků a to bychom si ale měli vzít toho, Maxe. Bychom si měli vzít ale Maxe. Ano, vezmi Maxe na návštěvu. OK, jestli půjdeme do toho prázdného, takže tím pádem to uděláme trošičku jinak. My půjdeme se podívat tady na tohleto Radio Free, co je tohleto. Potom bychom teoreticky v dalším díle mohli vzít tohletoho bolta, vrátit se do zátoky, vzít sebou Maxe a s Maxem bychom došli tadyhle do prázdného muže, protože my bychom na to potřebujeme Maxe. Nicméně to je pro dnešek ode mě všechno, já doufám, že jste se nějakým způsobem bavili, pokud ano, budu moc rád, když podpoříte můj kanál v podobě odběru, lajku či komentáře. Budu taky moc rád, když se přidáte na náš komunitní Discord, který je dole v popisku videa, kde můžete nějakým způsobem s náma komunikovat, po případě se tam kouknout, protože já tam mám takový svůj malinkatý Dudlákův herní Koutek, kde se snažím psát nějaký alfa a beta testy, takže kdyby vás to nějakým způsobem zajímalo, tak se tam můžete podívat a třeba mít nějaký štěstí a ježišmar, tady takových mrtvol. Já si z nich tady vezmu všechny ty věci. Dobré, vezmu si maso. Vzal jsem ti to přímo pod rukou, to ti doufám nevadí. Budu taky moc rád, když podpoříte nějaký jiný malý streamery a tvůrce, jako je například Johnny 877, Oaks alias Klub trhlé kostky, Dan SCZ, YouTube, Sokol, Roman CZE, Nikun, Sakulmor, Drastik a je zkrátka spousta lidí, který můžete dál nějakým způsobem sledovat. Nicméně budu moc rád, když se aspoň podíváte na někoho z nich. Myslím si, že content, který tyhle lidi dělají, by vás taky mohl zajímat. Nicméně to je pro dnešek ode mě všechno. Já znova doufám, že jste se bavili a budu moc rád, když zase přijdete příště na nějaký jiný stream. Mějte se zatím pěkně a čus čus!